Dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer, vážené dámy a vážení pánové. Tradiční znělka Mojmíra Bártka zahájila dnešní v pořadí už 24. reprezentační stužkovací ples Masarykova gymnázia, na kterém vás srdečně vítáme. Dnešním večerem vás budou provázet Dagmar Pavloušková a Dalibor Maruna. Rok 2016 se nám pomalu chýlí ke konci. Pro mě to byl mimo jiné rok plný kulatých narozenin. Letos jsem byla na oslavě 30, 40, 50 a 60. Prostě spousta mých přátel se narodila v roce s 6 na konci. To ti můžu jenom závidět. Já jsem letos nebyl na žádných oslavách. Ale to je smutné. Proč tě nikdo nepozval? Nevím, ale už mi to nevadí. Ale je sice pravda, že jedněch kulatin bych se velmi rád zúčastnil. A sice 80. narozenin Václava Havla, kdyby se jich dožil. Dovedu si představit ten undergroundový večírek na Hrádečku. Nespoutaný a plný zajímavých hostů. No jo, underground. Tam bych taky ráda byla. Ale to už se nám nesplní. A co myslíš, Dalibore, koho by Václav Havel na svoji oslavu pozval? Tak určitě bych to typoval na bývalého amerického prezidenta Billa Clintona. No, Bill Clinton to je showman. Ten by se postaral o hudební produkci a zahrál by na saxofon. A z českých vod bych já typovala Karla Schwarzenberga. Myslím si, že by tam byl také. Je to vynikající, vtipný a moudrý společník, ale mám takovou obavu, aby nečekaně nezaspal. No, tipuji, že by Václav Havel pozval také Dalajlámu. No, Dalajláma by rozhodně nesměl chybět. Tomu by Václav Havel odpustil možná i to, že by nejedl jeho proslulý guláš. Mimochodem, Dalibore, víš vůbec, že tento Dalajláma není vegetarián? Takže to znamená, že by guláš Václava Havla ochutnal? Tak to je pro mne novinka. Ostatně, Dášo, myslím, že vynikajícím kotlíkovým gulášem nelze nic pokazit. To máš určitě pravdu. A co si myslíš, koho by Václav Havel nepozval? Určitě by měl problémy a myslím si, že tak s Vladimírem Putinem. S Putinem proč? Putin to je takový ruský Bruce Willis. No, to možná ano, ale ten by mu tak přislíbil bratrskou pomoc na věčné časy, anebo by mu rovnou dočasně a na furt anektoval Hrádeček. No a kdo ví, jestli by nepřizval třeba sousedku, Angelu Merkelovou. Jo, Angelu, tak ta by určitě nepřišla sama. Ta by přizvala spoustu dalších hostů, ona je takový zvací typ. Ano. Tak pokud by zde nebyla Angela Merkelová, tak nějaká žena, ta by tam měla být určitě. Co tak třeba anglická královna Alžběta? Na pořádné oslavě je třeba mít zástupce modré krve. A Alžběta by mu možná předvedla odcházení. Jaké odcházení? No to je název jedné Havlovy hry. Aha, a já myslel, že by mu předvedla Brexit. Z toho by asi Václav Havel moc nadšený nebyl. No, to určitě nebyl. Víš co, já si představuju, jak Václav Havel sedí a přemýšlí. Pozvat či nepozvat? Co mi to jenom připomíná? Být či nebýt? No, tak toho by určitě pozval. Hamleta? Ale ne Hamleta, Williama Shakespearea. Vidíš. A máme tady další kulaté výročí. Letos uplynulo právě 400 let od úmrtí tohoto slavného dramatika. A jestli pak víš, Dalibore, kdo zemřel přesně ve stejný den a rok jako William Shakespeare? No tak jasně, že to vím. Vždycky jsem to měl v sešitě literatury rázně a červeně podtrženo. Ano, tak kdo to byl, já čekám. No byl to ten... Ano, výborně, byl to Miguel Cervantes. No jistě, měl jsem to na jazyku. Tak, spisovatel, autor proslulého románu o Donu Kichotovi a také dobrodruh a voják, specialista na boj s větrnými mlýny. Jak to myslíš? No myslím to tak, že člověk se někdy pustí do souboje, který je předem prohraný, ale aspoň to zkusí a to má smysl. Dášo, a ty? Ty si někdy nepřipadáš jako Don Kichot? Ve škole pravidelně.
Ale raději zpět k Williamu Shakespeareovi. Názvy některých jeho her se dají interpretovat třeba jako běžné situace ve škole. Například klasický začátek hodiny. K tabuli půjde třeba Richard III. Chybí. Tak Jindřich IV. Odstěhoval se do Humpolce. Jindřich V. U lékaře. Tak Jindřich VI. A rodinné důvody. No, je to zkrátka klasika. Mnoho povyku pro nic. A nebo některý test či zkoušení se může změnit přímo v komedii omylu. Přesně tak. Jako v komedii omylu se někdy cítím, když jdu kolem chemické laboratoře. Tam nejednou vzniká úplně něco jiného, než měli původně v plánu, řekl bych. A nebo kolegové tělocvikáři by jistě potvrdili, že hodiny tělocviku jsou kolikrát jako marná lásky snaha. Třeba když jde o výmyk nebo kotoul. A když člověk o přestávkách slyší šílený smích některých děvčat, má pocit, že zavítal mezi veselé paničky windsorské. A Dášo, všimla jsi také, kolikrát jsou studenti v úplně mátožném stavu a duchem zcela nepřítomní v dané hodině? Všimla. Oni totiž sní svůj sen noci svatojánské, anebo možná přemýšlejí o skrocení zlé ženy. To jako myslíš té před tabulí? No, tak to je určitě. A nebo sní o Romeovi či Julii. Ale hlavně, aby se z Romea nevyklubal Otelo a nezaškrtil naděje na lásku hned v zárodku. Já bych si někdy tak s chutí zahrála na Otela a škrtila bych a škrtila. No, dost fantazií, dobrý konec vše napraví. Tak, a tím jsme vzdali hold Williamu Shakespeareovi. Ale víš co, Dalibore, my se pořád pohybujeme v zahraničí a zapomněli jsme na 700. výročí narození takového velikána, jako byl náš panovník Karel IV. No jo, otec vlasti. Dášo, jak jsme to mohli jenom dopustit? Dalibore, já mám pro tebe překvapení. Ano? Jaké? Víš, že v dnešní době je možné všecko. Takže sám král český a císař římský nám a našim studentům zaslal osobní poselství. My, Karel IV., z boží milosti císař a král, nástupcům svým a tomuto bohulibému shromáždění plesajícího lidu na srdce chceme klásti rad několik. Prvou výzvou budiš, lide studentský. Shromažďuj v sobě poklady moudrosti, buď ve všem uměřený, laskav buď k druhým a sám sebe si važ. Ceň si života skutečného, ne toho, jenž předstírám jest na sítích internetu. Druhá rada má, týká se života školního. Vězte, že opisovati z cizích zdrojů nehodno je studenta poctivého, ať už tím pramenem je tahák, aparát toť mobilní, či snad soused v lavici býti má. Pilní tedy buďte, své kantory v úctě chovejte a svůj ajsik nade všecky poklady světa střeste a před písemkami neutěkajte. I do třetice. Nechť tato dnešní kratochvíle již plesem stužkovacím zovete, v ostudu a hanbu nezvrhne se. Nech číše struňkem voňavým povznesou vás na duchu, leč nepošramotí na těle. Nech mužové, jak velí dobrý mrav, k dámám, co rytíři se chovají, a dámy cudně nechť klopí zrak a nechají se dobývati sladkým veršem a tklivou písní. Již za časů našeho panování platilo, že student je stvorem zodpovědným, pracovitým, povědění dychtícím a ctižádostivým, jenž nechce zklamat sebe ani své kantory. Věříme, že to platí i v těchto časech vašich. S Pánem Bohem v
pokoji zůstávej, lide kantorský i studentský. No co dodat? Děkujeme otci Vlasti za jeho milá slova a přejdeme už k samotné náplni dnešního večera, který patří našim budoucím maturantům. Prvním oficiálním kručkem, který patří k těm příjemným, je i tento slavnostní stužkovací ples Masarykova gymnázia, na kterém vás srdečně vítáme. Dnešní večer je bohužel poznamenán smutkem. Smutkem nad nenadálým úmrtím studenta Jiřího Babici ze třídy 4. A. Všichni tuto nešťastnou událost velmi bolestně prožíváme, ale i navzdory tomuto vám přejeme hezký večer. Vážení přátelé, milí hosté, přichází nejdůležitější okamžik dnešního večera, slavnostní stužkování studentů maturitního ročníku 2016-2017. Prosím, tuž. Dámy a pánové, prosím o vaši pozornost a ke slavnostnímu stužkování zvu na parket studenty třídy 4. A, doprovázené třídním profesorem Petrem Šalnerem. Pan profesor adresuje třídě následující slova. Nikdy jsem nechtěl být třídní. Když se to mělo stát, nespal jsem dobře. Ale pak se mi zdál sen. Sen o ideální třídě. Byli v ní pěkně napůl kluci a holky. Od první chvíle se měli všichni rádi tak, že by ve škole byli snad i o víkendu, jen aby byli spolu. Za roky studia se silně zapsali jako vynikající řešitelé všemožných olympiád, nadšení účastníci zájezdů všeho druhu, zakladatelé halloweenské tradice, skvělí průvodci na dnech otevřených dveří či spolutvůrci školního časopisu. No a když chtěli jet na výlet, vymysleli si program, zařídili ubytování, vybrali peníze a mě jen řekli, kdy vyjíždíme. Prostě paráda. I když vždycky to jen paráda nebyla. A že se moje ideální třída ve chvíli nejtěžší semkla ještě více, to snad ani nemusím dodávat. Mohl jsem být na ně pyšný. Chcete vědět, jestli se mi sen vyplnil? Tak to budete muset počkat, až se probudím. Ještě mi ho totiž kousek zbývá. Nyní přichází třída 4. B pod vedením třídní profesorky Kateřiny Macháňové Jochcové. Paní profesorka posílá své třídě toto poselství. Třída 4. B před zrcadlem. Tak, jako každá třída má své rebely, vůdčí typy, komiky či baviče, chytré hlavičky, drzouny, uvědomělé intelektuály, ale také zamlklé, nevýrazné studenty, beznadějné snílky a zatracené osobnosti, rovněž tak 4. B se pyšní směsicí nejrůznějších typů lidí a vlastností. I gracias por Dios, zaplať pánbu za to, že jsou pestrým kolektivem lidí. Mám je ráda takové, jací jsou. Zvídaví, netrpěliví, originální, často kritičtí, zkrátka mladí a neklidní. Už kdysi řekl slavný španělský malíř Pablo Picasso, dnešní mládež je hrozná, ale nejhorší je, že už k ní nepatříme. Další v pořadí je třída 4. C, která přichází v doprovodu třídní profesorky Markéty Duškové.
Paní profesorka vzkazuje svým studentům. Chtěla bych, abyste byli šťastní. Budete to letos potřebovat. Štěstí začíná v mysli a kdo po něm touží, musí mu jít krok za krokem naproti. Někdo má na to zvláštní talent, umí se radovat z maličkostí, život bere jako výzvu a vítr mu fouká do plachet. Jiný se nímrá v problémech a všechno vidí v temných barvách. Pátrání po štěstí je náročná disciplína, buďte proto dobrými hledači. Tak tedy moje specifická třído, silný vítr do plachet a těším se na vás v květnu. PS, jste bezvadní a doufám, že budete pořád. Maturitní ročník 2016-2017 uzavírá třída Oktáva A, vedené třídní profesorkou Hanou Studentskou. Paní profesorka nazvala svou řeč ke studentům Společná cesta. Tercie. Čeština. První setkání. 30 párů soustředěných očí. Zájem, touha poznávat. Učitelská slast. Kvarta. Nadšení zůstává, i když puberta útočí. Je to plichta. Kvinta. Třídnictví. Miláčci se odkopali. Osobnosti se profilují, ega rostou, jednota se hledá těžko. Nejfrekventovanější slovo já, jenom já. Sexta. Některá ega hypertrofovala. Výkon je mantra, být nejlepší zákon, nedorozumění jistota. Přestože rácio vítězí, srdce je také přítomno. U stromu splněných přání jsou první a objevují krásu z obdarovávání těch méně šťastných. Septima. Dospělost je neodbytná, pocit vlastní exkluzivity také. Společný jmenovatel rovná se autoškola. Auto už řídit zvládají, se životem je to složitější, manuál chybí. Ale snaží se. Oktáva. Už? Praha, spočítáme se. Stužky, šerpy, ples, pohádají se. Konfrontace, kompromis bolí. Zjištění, že synonymem dospělosti je povinnost. Přání, touhy a sny čekají na realizaci. Odhodlání nechybí. Já myslím na pokoru. Držím vám palce, děti moje. Dámy a pánové, před vámi stojí studenti maturitního ročníku 2016-2017. Než se třídní profesoři ujmou stužkování, prosíme zástupce tříd, aby se chopili slova. A jako první zvu k mikrofonu zástupce třídy 4A Natálii Blizňákovou a Jakuba Hekla. Dobrý večer, dámy a pánové. Na tomto místě bychom vám rádi řekli něco o času stráveném na gymnáziu. Na Gimpl jsme přišli v roce 2013 a od té doby jsme zažili spoustu pěkných, ale i smutných okamžiků. No a kdybychom je měli vyjmenovat, tak tu stojíme ještě dlouho. Učitelé s námi měli často hodně starostí a právě proto teď přichází ta chvíle jim za veškerou pomoc a péči poděkovat. Největší poděkování patří našemu panu třídnímu Petru Šalnerovi. Pan učitel se nás nejen snažil naučit takzvaně dobře spíkovat v anglickém jazyce, ale především pro nás byl po celou dobu oporou a při nás vždy stál. Nejen ve chvílích, kdy nás všichni kolem chválili, ale i ve chvílích, kdy někteří z nás stáli na koberečku u pana ředitele. Gimpl nás také naučil spoustu věcí, samozřejmě hodně znalostí z předmětu a ve výuce. Ale především jsme poznali pravé kamarádství, které vydrží,
Naučili jsme se pomáhat druhým a především držet při sobě i v těch nejtěžších chvílích. A právě v těchto dnech se pro celou školu a hlavně především pro naši třídu stala smutná věc. Navždy nás opustil náš milovaný spolužák a skvělý kamarád, který byl pro nás pro všechny velmi důležitý. V těchto chvílích si uvědomujeme, jak je důležité co nejvíce svého času trávit s blízkými, s rodinou, s kamarády, protože nikdo neví, která chvíle v životě bude ta poslední. Za celou naši třídu bychom chtěli nejen tento projev, ale i celý maturitní ples věnovat Jirkovi, kamarádovi, který tu byl vždycky pro nás, ochotný nám s čímkoliv pomoci. Na závěr bychom vám chtěli pustit krátké video, které shrnuje právě ty krásné momenty na Gimplu, které si všichni budeme pamatovat a dlouhou dobu připomínat. Ahoj mami, jsem v televizi. Nemáš taťku? Jo, mám, ahoj tati. Ahoj babi, ahoj dědo. To je jediná škola, kterou chci. Tak si domů. Co to říkáš, takové věci? To jsi student gymnázia? Užijte si ples, ale především si užívejte každou minutu se svými blízkými, jako by to byla ta minuta poslední. Děkujeme. Děkujeme zástupcům třídy za jejich projev a za důstojnou a srdečnou vzpomínku na spolužáka Jirku. A nyní převezmou slovo zástupci Oktávy Martina Hurtová a Jakub Metelka. Drahé paní učitelky, páni učitelé, milí studenti, dámy a pánové, i my bychom vás dnes rádi přivítali. Nyní nám prosím dovolte alespoň krátce přiblížit naši třídu Oktávu A. Zvykli jsme si na pojmenování třída, ale přesto cítím, že existuje lepší slovo, která nás daleko přesněji charakterizuje. A tím slovem je rodina. Příběh té naší se píše již 8. rokem a pomalu se chýlí ke konci.
Rodinu si nevybíráme, do rodiny se prostě narodíme a tak nějak to bylo i s námi. Od primy a potom již nadále jsme nebyli úplně všichni vždycky přátelé. To snad není ani v lidských silách, ale o to více jsme byli rodinou. A tak, jak to v rodině bývá, i u nás byly různé typy lidí. Někteří se cítili chytřejší, jiní o nic víc hloupější. Někteří se chodili na rodinné oslavy jenom najíst. A někteří se museli tak nějak pozývat sami. Od září 2009 jsme se dostali do opatrovnictví již legendárního fyzikáře pana Staňka. Ano, pan Staněk nás skutečně učil fyziku, nicméně ve třídě nefungoval ani gravitační zákon. Jak by totiž jinak mohly pomeranče padat na zdi a svazky klíčů končit na obrazu prezidenta? Tolik k fyzice. Oblíbená nebyla nikdy, ale se začátkem vyššího gymnázia nad námi převzala patronát paní Studentská, nicméně ani tato s námi chvílema neměla vůbec lehké. Na tom něco pravdy bude, teď už i my víme, že 4 roky s námi pro ní museli být v mnohem docela sci-fi, že Kubo? Kromě toho, že nás brilantně učila češtinu a dějepis, tak skvěle zvládala tlumočit nevyslovené hrozby vedení školy směrem k naší třídě. Jako například, že se už nemáme chodit ptát, jestli ten supl 8 hodinu opravdu nemůže odpadnout, nebo že máme vedení školy zdravit pokaždé, když se potkáme, i když jsme je ten den zdravili už 10krát. Ale ať už těch 8 let bylo jakkoliv neskutečných, tak musím přiznat, že budu vzpomínat na všechno a na všechny. A na některé i v dobrém. Tak si dnešní... Tak si dnešní večer užijte a Bůh vám žehnej. Děkujeme. Třídu 4. B reprezentují Krištof Kovář a Lukáš Zlatanovič. Čistě obrazný problém studenta maturitního ročníku. Jste mladý, chytrý chlapec, kterého napadne, že je na čase se oženit. Ale nechcete nic uspěchat, takže strávíte 3 roky hledáním té pravé. Potkáte jich opravdu hodně, ale některé na vás mají ujeté požadavky, jiné se z vás pokusí vytáhnout hromadu peněz, no a některé dokonce požadují rozsáhlé znalosti z oblasti fyziky, elektrotechniky anebo vysokoškolské matematiky. A o takové určitě nestojíte. Takže hledáte a najednou máte pocit, že jste našli tu pravou. Je chytrá, je sexy a je v Praze daleko od vaší maminky. Rozhodnete se ji požádat, ale máte jenom jeden pokus. A proto strávíte měsíce a měsíce vyšilováním a zjišťováním informací o vaší vyvolené. Dokonce si stanovíte termín, abyste to nezaspali a svoji jedinou příležitost nepromeškali. No a jak se ten den blíží, tak jste nervóznější a nervóznější. Jsem pro ně dost dobrý a chce někoho aktivního? Proč jsem se sakra místo 3 opic neúčastnil všech těch olympiád? Cítíte, že celý váš dosavadní život směřoval k tomuto okamžiku a ve vaší hlavě se rozbíhá zhoubný koloběh otázek. Jsem tak nervózní. Potím se jak prase. Co když mě nebude chtít? Vždyť je úplně mimo moji ligu. A můžou státem dotované instituce nabídnout stejnou úroveň vzdělání jako předražené soukromé vysoké školy? Je po všem. Požádali jste ji? No, a ona se na vás podívá a řekne. Co kdybys to zkusil v odvolacím řízení? Přesně, tak asi takové to je, když se hlásíte na vysokou školu. A nejhorší na tom je, že ona dost možná řekne ne.
Ale to ještě netuší, že jste za jimi zády požádali 2 nebo 3 záložačky jenom pro případ, že by vás vaše vysněná odmítla. A ty jsou teď celé žhavé, abyste zůstal právě s nimi. No a pokud je tedy vysoká škola něco jako váš budoucí životní partner, pak tedy střední škola je váš první opravdový kluk, nebo vaše první opravdová holka. První, taky druhá, i třetí, než si konečně uvědomíte, že chyba je ve vás. Tímto vtipem bychom chtěli vzpomenout na Anetu a Emila, kteří nám v průběhu studia dali košem a šli hledat štěstí nám jejich chyba. No a pokud vám naše řeč nedávala smysl, je to možná tím, že stála za prd. A nebo možná tím, že smysl dávat neměla. Takové je totiž konec konců její poselství. Život nevždy dává smysl. Tak hodně štěstí, maturanti 2017. Děkujeme zástupcům třídy 4B. A za třídu 4C pohovoří Tereza Šťastná a Jan Černota. Okamžik strpení, prosím vás. Děkuji. Nuže, dámy a pánové, dobrý večer. Krásný večer. Před nedávnem jsme dostali nelehký úkol, a sice napsat krátký, výstižný a snad i malinko vtipný proslov, který by, jak se patří, charakterizoval naši třídu. Proto tady teď stojíme, abychom vám v několika málo větách mohli objasnit, jak to u nás ve 4C vypadalo. V září roku 2013 jsme poprvé usedli do lavic našeho ústavu. Byli jsme tak nadšeni a plni očekávání, že jsme od tohoto okamžiku chtěli do školy chodit takřka pořád. Prakticky jsme nevěděli, co je to absence, jak můžete vidět na grafu za námi. Dle statistiky absence studentů ve školním roce 2015-2016 naše třída každou 6. vyučovací hodinu nebyla ve škole. Tomu odpovídaly i naše známky, které byly pro naše rodiče vždy oslňující. Jo, ale vždycky jsme si to dokázali pomocí bakalářů nějak spočítat a dostat se do vyššího ročníku. No, a to i přesto, že matematika u nás nebyla zas tak horká. Přes matematiku se dostáváme k nejoblíbenějšímu předmětu naší třídy, k tělocviku. Tělocvik, jediný předmět, ve kterém kdy naše třída dosáhla průměru 1, ale lehký úkol to nebyl. Pan Koňařík nás často honil po tělocvičně až do roztrhání těla. A co teprve pan Půček? Při každoročním vytrvalostním běhu do Ústí bychom s ogarama dali za jeho kolečkové brusle cokoliv. Nezbytným kritériem pro naši budoucnost je znalost anglického jazyka. Avšak s tím naše třída neměla nikdy nejmenší problémy. A s panem Jaroščákem, naším anglickým tatínkem, jsme si hned padli do oka. Nebo spíše do náruče. Nesmíme zapomenout také na jazyk ruský. Paní učitelka, Dana Náhlá, využívala všech nejmodernějších metod, abychom z tohoto přenádherného jazyka uměli co nejvíce. A nejvíce frekventovanou metodou se projevila pohádka Máša i medvěď. Je všeobecně známo, že mladé holky letí na kluky s vousama. Na neštěstí, v prváku nám fousy moc nerostly. Spásou nám byl pan učitel Hlnčiřík, který nám ukázal, jak na to. V hodinách nás výklad vyučujícího vždy upoutal. Byli jsme plně soustředěni a snažili se z hodin odnést co nejvíce. Například takoví hokejisti ze zadních hlavic. Po celých 45 minut bylo vzadu takové ticho, no vzorní studenti. Na každou písemnou práci jsme se poctivě připravovali, abychom stíhali rychlé tempo našeho gymnázia. Jakž tak to šlo?
ale někdy nám z toho rostly vlasy na hlavě. Jo, 4 roky, to je v skutku dlouhá doba. A jde to na nás vidět. Už když jsme přišli na Gimpl, byli jsme pořádní čahouni. Ale za ty roky jsme se pěkně vytáhli. A někteří z toho věčného učení dočista zestárli. Inu, porovnejte sami. Za to naše třídní, Markéta Dušková, ta nestárne. Nuže, to by bylo asi všechno, co jsme vám k naší třídě chtěli říci. Ještě bychom rádi jménem všech studentů poděkovali organizátorům a všem, kteří se na přípravě plesu podíleli, zvláště pak paní profesorce Šárce Sedláčkové. Děkujeme a přejeme krásný večer. Tedy Adží Duškové! My děkujeme zástupcům třídy 4. C a děkujeme současně všem řečníkům a účinkujícím. Nyní prosím tuš, neboť slavnostní chvíle právě vrcholí. Milé kolegyně, milí kolegové, ujměte se prosím své čestné povinnosti a vetkněte svým studentům maturitní stužku do klopy saka či na večerní toaletu.
To je Fugen. Nastala pravá chvíle, abychom společně zaspívali studentskou hymnu. Vážení hosté, text písně Gaudamus Igitur najdete na zadní straně bilténu. Prosím, povstaňte. Prosím nyní studenty, aby se chopili skleníček ke společnému přípitku. A já si dovolím pozvat na pódium ředitele školy, pana Dalibora Sedláčka, a poprosím ho o pronesení slavnostního přípitku. Dobrý večer, vážení hosté a hlavně milí studenti. Právě jste obdrželi z rukou třídních učitelů maturitní šerpy, které znamenají, že zhruba za 5 měsíců budete konat maturitní zkoušku z dospělosti. To, jak maturitní zkoušku zvládnete, bude záviset hlavně na vás, na tom, co jste se ve svém životě naučili a taky na tom, jak své nabité vědomosti dokážete u maturitní zkoušky uplatnit. Jsou lidé, bez kterých byste zde ovšem nestáli. Jednak jsou to vaši učitelé, kteří vás po dobu vašeho studia připravovali a postupně zvyšovali vaše vědomosti a dovednosti. Tou druhou, nejvýznamnější a nejdůležitější skupinou pro vás jsou vaši rodiče, kteří vás odmala vychovávali, vedli vás prvními krůčky a vytvářeli vám podmínky a zázemí pro vaše studium a váš budoucí život. Všichni si zaslouží určitě vaše velké poděkování. Přeji vám, abyste překonali všechny překážky a obtížná období, které vám život třeba i z nedadání přinese, a dokázali jste se vzájemně podpořit, tak jak jste to dokázali právě v posledních dnech. Hlavně vám přeji, abyste úspěšně zvládli maturitní zkoušku, abyste to, co jste se ve škole naučili, dokázali uplatnit ve svém životě a taky, abyste ve svém životě nalezli to, po čem toužíte. A nyní si společně připijeme na vaši maturitní zkoušku a na váš dnešní maturitní večer. Na vaše zdraví.